Takže teďka bychom se podívali na postavu Arwen Undomiel, která ve filmové trilogii Pán prstenů dostala velkou roli záchranu Froda před Brunenským brodem a před 9 prstenovými přízraky. Ve skutečnosti v knize tak velkou roli neměla, vyskytuje se tam pouze několikrát, ale samozřejmě je to velice důležitá postava, zvláště pro Aragorna. Takže Arwen je 2901 let a zemřela jeden rok po Aragornovi, tedy v roce 121 čtvrtého věku. Je to žena, je to elfka, má také trochu lidské krve, říká se jí Večernice, anebo také později to byla královna Gondoru samozřejmě, když si vzala Aragorna. Přezdívání pro Arwen je Arwen Evenstar. Byla životní láskou a manželkou samotného Aragorna II., později známého jako král Elessar. Tato žena byla dcerou Elronda půl elfa a elfky Celebrian, díky čemuž je tak samozřejmě vnučkou samotné paní Galadriel. Na sklonu 3. věku odmítla věčný život, který vyměnila za smrtelnost, aby tak mohla zbytek života prožít se svou láskou, Aragornem, jako královna Gondoru. Její jméno v překladu do sindarštiny znamená vznešená dívka, neboť je to jméno složené ze dvou slov Ara, což je vznešený, a Gwen, což je dívčí. Gwenýská forma jejího jména není zcela jistá, ví se však, že by mohlo mít pozměněnou podobu na tvar Aranven, což je spojení Aran a Vende. Arwen byla vždy považována za velmi soudnou a ušlechtilou bytost. Byla dobrosrdečná, vstřícná, upřímná a neobyčejně hodná. Jednoduše byla zosobněním všeho čistého, co jen ženská duše mohla nabídnout. Její neobyčejná ladnost, věrnost a celková oddanost z ní udělali zřejmě tu nejúctivější královnu, kterou kdy Středozemě ve svých dějinách zaznamenala. Samotný Éomer z Rohanu kdysi řekl, že paní Arwen byla jistě spravedlivější než samotná Galadriel, což bylo naopak v rozporu s Gimliho přesvědčením, který Galadriel považoval za nejbožtější stvoření. Arwen byla jednoduše překrásnou a milující ženou, bez jediné záporné vlastnosti, což je věc, kterou mohl Elessarovi závidět každý muž Středozemě. Dokonce se říkalo, že Arwen byla vtělením Lúthien. Narodila se roku 241 3. věku, což znamená, že jí bylo 2901 let, neboť se roku 121 4. věku rozhodla vzdát svého života a v klidu tak spočinout s prázdnotou. Jako mladá se s Aragornem setkala poprvé v Roklince, Aragornovi bylo tehdy 20 let a žil zde a byl zde vychováván. Když jí poprvé spatřil, jeho srdce propadlo lásce. Tehdy myslel, že upadl do snu, neboť si ji spletl se slavnou Lúthien. Avšak trvalo několik let, než se opět setkali a ona se do něj též zamilovala. Na první pohled sobě tedy našli zalíbení, ale Elrond v jejich svazku neviděl budoucnost. Jako elfka měla Arwen jednoho dne odejít do zemí neumírajících a zůstat navždy mladá a svěží, zatímco Aragorna čekal osud smrtelníka. Elrond tedy řekl mladému Aragornovi, že k sobě nepřipoutá žádnou ženu, dokud nepozvedne svůj slábnoucí rod a nedokáže, že nad ním temnota nikdy nezvítězí. Aragorn pak putoval skoro 30 let divočinou, bojoval proti Sauronovým služebníkům a jeho láska byla pořád stejně velká. Ještě něco o té Arwen, byla tedy nejmladší dcerou Elronda a Celebrian a její bratři byli dvojčata Eladan a Elrohir. Z otcovy přízně byla vnučkou Erendila a Tuora z Gundulinu, což bylo skryté město elfů. Tím se tak stala další generací a přímým potomkem Hadorova rodu. Naopak z matčiny přízně byla vnučkou paní Galadriel a i velkého Finarfina, pána Noldor v Tirionu. I přes své biologické rodiče byla přímým potomkem starobylého elfského rodu Finvého. Ten založil velký král Noldor, jež vedl elfí lid ze Středozemě do Valinoru, konkrétně do požehnané oblasti Aman. Sám Finvé byl jedním z prapůvodních elfů, které vytvořil sám Eru. Dokonce byla v pokrevní linii s Berenem, Erchamionem a Lúthien Tinúviel, jejich slavný příběh se v mnoha aspektech podobal tomu jejímu a Aragornovu.
Po válce o prsten se nakonec tentýž rok, v roce 3019, den letního srunovratu provdá za Aragorna, díky čemu se stala královnou sjednoceného Arnoru i Gondoru. V den svatby ještě udělila Frodovi Pytlíkovi vzácný dar, který skýtal její místo na lodi do Valinoru. Tento čin se stal příslibem věrného věčného života pro Froda. Po 122 letech od zvolení smrtelného života, tak na následky Aragornova úmrtí, které zlomilo její srdce, také ona zemřela. To se stalo téměř rok od jeho smrti na místě, dnes známém jako Kerin Amrod, pahorek ležící v Lorienu. Za svého života splodili společně mnoho dětí, mezi které patří převážně dědic gondorského trůnu Eldarion a několik dalších dcer. Jména dcer se mi zatím nepodařilo dohledat, kdyby se mi to někdy povedlo, tak samozřejmě dodám a doložím.